Následující reportáž byla natočena dnes a my se v ní podíváme, jak trávila dnešní den jedna pražská rodina. Praha, jižní město, sídliště Košík. Tisíce oken a za nimi lidé. Je neděle, kterou od 1. máje dělí jediný den. Jak tuto neděli tráví lidé za těmito okny? Je ničím jiná než neděle ostatní? Podívejme se za jedno z nich. Třeba do tohoto domu, do těchto dveří a zazvoníme tady. Jana Havlíka, náměstka ředitele elektroodbytu, zastihujeme v kuchyni. Syn Jan se sestrou Alexandrou sledují v televizi Štyrlice a Romana se chystá na 1. máj. Některým holkám maminky vyžehly pionýrský košile, ale já už si pionýrskou košili sama vyžehlím. Ale na pionýrský šátek už si netroufám, protože bych ho mohla připálit a tak to nechávám na mamince. Ale na to si bude muset Romana počkat, protože maminka Olga je teď někde mezi Pankrácí a Vokovicemi. Tady po nábřeží jezdím nejradši a vůbec teď na začátku jara, kolem toho 1. máje, se město mění. Ono je to vidět i na lidech. Najednou jsou usměvaví. Je to hned jiná práce. A 1. máj, to je zajímavý. Lidi stávají časně ráno, ale na rozdíl od těch běžných všedních dnů jsou nějak veselější, mají lepší náladu. Skoro by ten 1. máj mohl být každý den. Já už jezdím z tramvají moc těch májů. Osloužila jsem jich snad 10. Naše Romana půjde do průvodu ze školou a já s Honzíkem půjdeme s tátou. Táta vždycky Honzíka veme na ramena, aby dobře viděl. 18. řízená Olgou Havlíkovou přijíždí k Letné. Nedělní provoz, to celkem jde, ulice jsou volnější, ve voze není žádná tlačenice. Až tady pojedu v úterý, tak tady na Letné mám v obou vozech přes 300 lidí. Do 8 ještě jedeme přes Pláň. No a pak už na Vokovice jenom potkávám plné tramvaje v protisměru. To je vlastně můj 1. máj. Jsou 2 hodiny a rodina je konečně pohromadě. Ještě přijet šátek, potom na metro a tady už se setkáváme na Petříně. Pod námi je rozkvetlá jarní Praha barevná májovou výzdobou. Tou poveze pozítří ráno na 1. máj Olga Havlíková své cestující do průvodu. Tou projede Romana se svou školou pod balón s označením Prahy 10 a Honzík s Alexandrou s tátou pod tribunu. Takže ona tahle neděle je vlastně už skoro májová.